Lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tu máme Grovera. Je to support, překvapivě. Je to docela dobrý support, jo? Není špatný. Vlastně... Je to nejlepší support, který je ve hře. Podle mě ne. Nejlepší jo, je podle mě Meldamba. Je na dálku. To si ukážeme ve hře, zase budeme proti Davidovi, je tady se mnou, ale to už to pozná. Já to ukončím, nebo stopnu a vidíme se ve... Tak jo, máme to. Já to potom, vlastně první jsou prostě takhle házíte se, který nemusíte nabíjet, takže death hand, když si koupíte, tak je to úplně k ničemu. A vlastně, je to na dálku, jo. Pravé tlačítko, že se při... Ne, pravé tlačítko, že hodíte plošně sekery. Dávám menší damage, ale zase svolnuje. Jako svolnuje. F-kem se přitáhnete. A Q-čko healuje. A ultimátka to pak ukážete. Ale vlastně teď je mi ultimátka k ničemu. Protože ta healuje celý tým vlastně. No teď je ultimátka nám úplně k zadku. Přesně, k ničemu. Jak jsi to věděl? Kde jsi? Tady. Ari, kuk. Se pojď sem. Pojď teďkovi. Katinkovi, říkám, že půjdeš... víš, že jsi teďka úplně zhorčil? Co? Whee. Si tamhle, aha. Hop. Ne, jsem mě pořežil. Ne, to je mozolku. Co ty tam na mě číháš? A nic si mi nedal, prosím tě. Co by si mi měl dávat, hele? Tak ať počkej. A vlastně tím se můžete přitáhnout o někoho. O Davida si můžete přitáhnout. Ano, třeba ale já to za Grovera neumím. Víš, že děláš úplně chybu, že se ode mě vzdáluješ. Já vím. Ale vlastně... No, budeš, říkám. To se na něho neumí. A David má na něm teda jakože tu. Zelenou setinu. Pětku. Myslíš, že jsem slepej? Jo, jsi slepej. Tuky tuk. Já tě vidím, Davide. Ahoj. Vedle. Jo, trefa. Ne? Lol. Já jsem si myslel, jo ty jsi tady! Stop it, wow! Tady budeš. Ne, ty jsi mi jde. O, ty jsi srábek. Ty jsi fakt srábek, Andřej. Medle! Já Grovera neumím. Ty jako já pit. Ne, já vlastně jenom Endraxi jsou úplně špatný. No, žádné takové. Já jsem se tak rychle dostal, do prd! Nezajímá mě to! Bože! Zase nějaká blbost se mi tady musí ukázat, furt mi to hází do plochy. Buď rád, že jsem tě aspoň nechal. Jo, ty si ukáže na útinu. A vlastně vyhýluje se celý tým a to je nesmrtelný. A jsi jako, že je nesmrtelný. Našek, to jsem teď vyslal. No, jsem tě smrtelný. Takže nemá cenu vlastně. Je to velký samot, jo.
The Spirits. Asi nemá jako cenu do něj prostřílet. Ano. Ale to teď je úplně k ničemu, tenhle ten. Jo, to prostě. Je, to je takový sráb. Zdrhl jsem ti. Takový sráb, prosím tě. Oh, yes! Jsi ji přitáhl? Já za Grouka nemám snad žádnej kill. Au! Kikuk. Když ty ťuky ťuky, tak já to kikuk. To je taková dvojka. Já mu to ty peskerková party. Zbohem. Je, teď jsem ti dostal tam, přesně tam, kam nechci. No tak, šmejde. Kde jsi? Vani! Kulíšek schovaný! Náš kulíšek je schovaný, no an. Kulíšek, ty šmejde. Jsem tě mohl mít. Typně. Já přijenost na Grourovi, že prostě... prostě hned uteče. Oh, tak ty jsi mi pěkně trefil. A ty už mě netrefíš. Co to zase? Jasně, nezajímá mě to, co mi tady zase ukazujete. Je tohle? Wow! Aha! Tak já si počkám. Ne! Kamo, teď jsi to skrohil. Wow! Kamo, tak ty mi to málem šlehl. Jo? Málem. Tak, teď se zase ukážeme u tím. Who's calling? Grow if you want. Grow! Já mě prostě tam nemůžeš trefit. Tak teď jsem tě... Tak jako... Jsi jiný pán. Tak když jsi měl zrovna... Když jsi měl zrovna... Ty jsi měl zrovna ultinu a ta ultina je strašně hlučná. Takže jsi mě neslyšel jak dělám kroky. Když jsem měl šanci se přestěhovat tam, kde jsem se pustil. No dobré, nekapuj to, jdeme zpátky. Zde tady jeden debil se teď přímo. Oh, ten pěkný skrut odletěl, kamaráde. Oh, kamo, ty máš tak málo. Ne, ty šmejde, pojď sem. Ty, tebe si podám, prosím. Já se tě podřám. Ne! Já jsem ti chtěl zdrhnout. Jak dlouho natáčíme, to mě zajímalo. Takže teď to střihnu. OK, doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte like, odběr, komentář, sdílejte video. Já se s váma loučím. Tady taky, protože teď použiju ultinu. A čau!